Používám všechno od AMA, co se dá, ale používám i AKčko, jo? Nejsem zastánce toho, že jeden preferuje to a to, jasně, je to super, ale pokud modelář chce jakoby znázornit tu nejlepší, no, jak bych to řekl, nejlepší prostě tu práci, tak je jedno, jestli použijete to nebo to. Takže tady jsem si připravil tyto dvě varianty a v podstatě můžeme začít. Chtěl bych vám tady napřed ukázat, čím se na tomto workshopu budeme zaměřovat, co se týče toho sněhu. Tak já mám tady diorámu, kterou jsem dělal asi rok nazpět. Použil jsem k tomu tady přípravky od AKčka a je to hlavně ten hrubý nános sněhu, to vidíte tady. Jo, okolo toho tygru, potom tady, co vám se běhlo nebo sjelo ze střechy, potom se zaměříme na různý detaily, co jsou třeba jakoby led, kaluž a takový. A následně i na rampouchy, jo, jdou udělat krásné rampouchy, není to žádná prostě věda. Jo, myslím si, že to bohatě stačí třeba na to měřítko, nebo když budete dělat 35, tak to bude větší. Takže pojďme na to. Potom, kdybyste někdo chtěl, klidně si přijďte, podívejte se na diorámu, vemte si ho do rukou, není problém si ho takhle prohlídnout. Takže mám tady vlastně připravený na tu tvorbu toho sněhu, je už to namíchaný, takže v podstatě jenom si ho vezmu do té mističky. Přidám tam tady tuto akrylovou pastu vlastně od toho Migace, teď novinka. Všechno dělám od oka, jo? Nejsou tam žádný poměry. V podstatě, když si koupíte tady tu celou sadu toho Miga, tak tam máte i návod, jak vlastně s ním postupovat, jak ji používat. Tak. Trochu prašenu. V podstatě tady jsem si připravil dvě takové kloužky a nebojím se toho, normálně začínám nanášet buď špachtlí nebo potom štětcem. Jo, za začátku se toho nebojím. Dám to tam, špachtlí, teď vezmu štětec a postupně si to, ty pasty jsou normálně vodou ředitelné, takže nemusíte používat žádný ředidlo speciální nebo tak, normálně obyčejná voda. A teď si to v podstatě upravím tak, jak já budu chtít.
Jo, teď si hraju s tím, že vlastně zjemňuju ty přechody, jak jsem to tam dal tou špachtlí, tak tady vidíte, že je to vlastně ostrý ty přechody nebo ty nánosy, když to tady, když jsem si pohrál s tou vodou, tak ono to krásně jako by se rozpilo a už je to taky vláčnější, tak jak by ten sníh měl být, protože ten sníh vlastně taje, potom zase zmrzne, takže v podstatě si to upravím, jak chci. Můžu úplně i do ztracena vymít z toho. Tak, když mám ji tady nahoře, tak nanesu i na tu větev. Jo, takhle mám ten základ připravený. Samozřejmě můžu to nechat takto, ono když to uschne, tak to zůstane takto. Zůstane to matný, tudíž bych trošku použil i toho wet efektu nebo nějakého lesklého laku. Ale já přece jenom nejsem zastánce používat jeden tady ten přípravek, ale tady v podstatě máme jak stříbření, tak když třeba ten sníh je přemrzlej, tak víte, že on stříbří. A zároveň tady máme i jakoby normálně prašan. To samé máte i tady, jo. V té sadě od Miga. Jo, normálně vemu si. Je to sypký, takže akorát pozor, sype se to fakt všude a všude se to dostane, takže jenom tady. Tam, kde je to mokrý, tak to zůstane. Ono většinou ještě se to dá fixovat různými ředidly, ať už od Tamiya, nebo třeba pigment fixer. To samý použiju, přece jenom chci, ať ten sníh je takovej jemnější ještě a hedvábnější. Tak použiju. Jo, a najednou vidíte, že to má úplně, nevím, jestli to půjde úplně vidět, ale potom, když přijdete klidně po workshopu, tak je to vlastně takový jakoby nasypaný prašan, nebo kupa prašanu, jo, takže
toto takhle s tím znázorním, samozřejmě potom se ukážeme, jak to jde na techniku a tak jenom třeba ten prašan. Já tady si ho můžu zafixovat. Když to třeba používáte diorámně někde u cesty, tak ono je dobrý, že když použijete to ředidlo a používáte akrylové barvy, tak vidíte, že on ten sníh vlastně se napustil tou hnědou, takže ta barva se jakoby rozpustila a zároveň máte jakoby z toho sněhu takovou, když to řeknu blbě, takovou sračku, jak když je u těch cest, jo, takže tím to znázorníte krásně to bláto rozježděný a takový, takže myslím si, že to vypadá přirozeně. Jo, a nemusíte používat další postupy, samozřejmě na ty cákance a takový, to si zase ukážeme tady, jo, ale tady si ukážeme takto. To si tam přidáme trošku. Tak, to necháme zaschnout. Tady mám připravenou další podložku. Ono je dobrý, když děláte s tou pastou a máte už delší dobu otevřenou, tak normálně nebát se do ní nalít vodu, jinak ona vám postupem
jakoby schne a ona tu vodu vezme, tudíž já už s ní dělám dlouho a už je taková jakoby víc zaschlá, takže ona většinou můžeme si udat jak do misky, nalít do ní vodu a úplně si ji zředit, což není žádný problém, ale teď si to takhle upravím. Ono je kolikrát lepší, když ten sníh je třeba víc jakoby řidčí, než tuší, protože můžete si s ním hrát delší dobu a on vám zůstane takový jakoby plastický. To sami, když používám tento sníh do diorám, tak je lepší ho nechat zavadnout třeba tu 3/4 hoďku, půl hodinku a až potom, až je takový jakoby před tím uschnutím, teprve otlačit ty podrážky bot a pásy a takový, protože on se vám aspoň nalepí a nezůstane vám jak na těch figurkách nebo na tom modelu. Tak, zhruba takto. Tak, no tak toto mám připravený na další fázi. Jo. Chci to nějak oživit, tudíž připravil jsem si led. Jo, a je to úplně jednoduchá jakoby varianta, jak ten led udělat. Použiju nějakou nulovou vodu, je jedno, jestli je to Vallejo nebo co. Normálně Still Water. Jo, a vezmu si
jakoukoliv, jestli potravinářská folie, nebo igelitový sáček, nebo já mám tady tento zadělávací sáček. No. Dělám si vlastně takový různý kaluže a do toho můžu přidat jak to stříbření, když chci jenom vlastně takový jakoby průhledný sníh. A nebo potom můžu použít klidně tady ten prašan. Jo, jak to mám, promíchám to. A teď si to vlastně můžu natáhnout jak chci, nebo udělat si silnější ten led. Jo, tak to nechám takto, to samý udělám tady s těma ostatníma. Ono to vesměs za hodinku, za 2 je to suchý, takže pak se s ním dá pokračovat. Já jsem si tady dopředu připravil vlastně tady ty ledové kry. A je to pak jednoduchý, jo? Normálně to vezmete a krásně toho tam dostanete, takže s tím není žádný problém. No, mám takto nachystaný v podstatě led. Teď si řeknu, že dám ho tady, jo, tady ho použiju. Takže nastřihám se na různé kousky. Jo, ono takhle to vypadá takový neestetický. Jsou tam vlastně ty rovné střiží, tak už jenom nožíkem si ten okraj víc poškodím, ať to vypadá přirozeně.
trefím. Jo, mám to takhle nějak připevněný, není to konečná fáze, necháme to trošku zaschnout, ještě si dáme trošku ledu sem. Čím je to fixované, sekundiákom? Sekundiákem, no, normálně sekundiákem, nebo může se použít i ten still water, ale bude to daleko díl jakoby schnout a nemusí to ani držet jakoby na tom místě, jo. Takže já co můžu, tak lepím sekundiákem, ono nevadí, i když tam bude lesklý místo, protože ten led je lesklej a stejně v dalších těch krocích ten sekundiák stejně přetřu, takže tak by to mohlo být zaschlý. Tak mám to takto nalepený a úplně to nevypadá, že by to mělo sednout nebo že by to mělo patřit do té přírody. Takže vezmu si tady vodní efekt,
který je na tvorbu jak vlnek, tak na vlastně peře. Peře je bílej. Tento je bílej, jeden z těch dvou. Tento je bílej, tento je průhlednej. Takže nebojím se toho. V podstatě, tak jak je, tak to jenom připevním a můžu si pohrát i s tou další tloušťkou toho ledu. Jo, takže takhle ho vlastně domodeluju na té diorámě. Tam, on je teď bílej, ale on jakmile uschne, tak bude krásně čirý a tím pádem tam můžu nanášet další a další vrstvu. To samé můžu si ho smíchat i tady s tím stříbřením. Tím tomu dodám zase jinou hrubost. Jo, můžu si ho přidat i tady kolem kaluží. Jo, takhle to mám nachystaný, nechám to zaschnout. Půjdu tady k tomu. Jo, přece jenom tady jsem zkoušel dělat kus jakoby útesu s mořem,
Takže tam se toho nebojím na těch okrajích jakoby té stálé vody. Tam jsou ty ledy větší. Ono je dobré se vždycky řídí nějakou fotkou. Stáhnout si na internetu je plno fotek, takže podívat se a čerpat z toho. Jo, takže mám to takto připravené. To samý přidal jsem i tady na kámen, protože v podstatě ten kámen taky má nějakou teplotu a i okolo toho kamene se může tvořit led. Ono jak mrzne a navane tam sníh a všechno, takže to taky namrzá. Teď tomu můžu pomoct zase tím stříbřením. Tak toto mám nachystaný, nechám to uschnout a přejdeme na tvorbu rampouků. Jo, ono je to velice jednoduché, tak jak používáte třeba nebo děláte antény, že si nahřejete rámeček průhlednej. A vytáhnete si ho. Do různé tloušťky. V pohodě to pak můžu natáhnout to. Pro rychlé schlazení použiju trochu slin. Tak, mám to takto připravený.
už si je můžu v podstatě tvarovat, můžu jít. Jo, a když nechci, aby byly vlastně zakončeny jenom takto odstřihnutý, tak si je trošku zbrousím do tenka. Já ten širší konec odstřihnu. Mám to nějak takto. Tak, máme takto nachystaný. Zase si vezmu sekundák. A řeknu si asi tak, kde by mohly být, že by mohly být tady někde nad tou vodou. V případě, když je to střecha, tak na těch hlinách, tam jak to zmrzá. Jenom jo, a mám to v podstatě tak, jak to... Samozřejmě tady to mám přehnaný, jo, určitě na těch místech budou menší, ale abyste viděli aspoň pro představu, abyste si to dovedli představit. Takže... Tak to je tam nachystaný. A použiju znovu ten efekt, co jsem používal na ten led, tak znovu ho použiju tady. Ten přechod mezi tím stromem nebo tou větví si jakoby nanesu na ten rampouch. Jo, oni taky nejsou takhle přesně hladký, tak jak to udělal ten rámeček, tudíž si ho různě na těch místech můžu zvětšit.
Jo, tak to už to vypadá přece jenom líp, než když tam byly jenom nalepeny ty kousky bez žádného okolního ledu nebo sněhu. Jo. Takže tak. Má někdo nějaký dotaz k tomu sněhu, nebo k ledu, nebo tak něco? Mě se ptejte, nebojte se. Tak, teď bych přešel pomalinku na vodu. Ono, abych se pravdu přiznal, taky jsem se toho bál. Vodu jsem použil několikrát. Tady tu dvousložkovou, co má v nabídce AKčko, tak tu používám velice rád, protože tam to namícháte a víte, že buď to namícháte dobře v tom správném poměru, anebo to namícháte tak, že to můžete celý zase odlít z té diorámy, protože vám to nezatvrdne a můžete udělat celý to řečiště nebo ten rybník znovu, což se mi podařilo i mě tady. A není to tak, že dřív se nějak ty vody údajně vařily a nebylo takové množství toho rezinu průhledného nebo té pryskyřice, tudíž se používal jenom odvaly a třeba tady ten still water. Jo, teď to má v nabídce už většina firem. Dobrý je třeba tady ta voda na dělání různých kaluží. Nemusíte už míchat, už je namíchaná a má v sobě dokonce i pigment, takže tady, když se můžete podívat, tak tady jsem to použil na kaluže. Jo, takže tak. Nejhorší je tam chytit fakt ten poměr, dodržovat vlastně to, co je napsané v tom návodu. A máte tam dvě injekční stříkačky, když podle toho si to krásně naměříte a když dáváte víc, tak je to v poměru 2:1. Jo, tady důležité je, co mně se moc nedaří, tak zadělat hlavně ty boky. Takže když máte takto připravenou tu scénku a olepíte si to buď páskou nebo nějakým plexisklem, tak je důležité vždycky použít napřed ten still water, dát si ho okolo těch boků, tak, aby vlastně vám tam už ta pryskyřice nebo ten epoxid už nezatekl dál, když používáte ten dvousložkový. On vám vlastně udělá takovou krustu a dál už se nedostane. Jo? Takže nalijete to, necháte to 24 hodin schnout, někdy i díl podle toho, jak jste to trefili. A co vám tam vznikne? Odděláte okraj a vzniknou vám tam, ono to asi nebude tady moc dobře vidět, ale vznikly takový jakoby přetoky nahoru, že ta voda vlastně vyzlínala a udělalo vám to na té ohrádce ty přetoky. Já jsem tady seřízl a co s tím dál? Jo, v té diorámě to nevypadá moc pěkně, ta voda přece jenom, tak když ji nechám, tak nevypadá úplně vábně, takže na to je tady ten vodní transparent, je to zase gel, kterým si to všechno zamaskujete, je to trošku řidčí. Jo, a nanesete ho na tu hladinu.
Tak jak vám to bude schnout, tak ono vám to bude dělat jakoby takový, bude to tuhnout. Tím pádem, já jsem si bohužel doma zapomněl fén, takže by to bylo rychlejší, ale můžete si, když třeba tady máte potůček, tak si tam naznačit vlastně jak ten potok teče, jak má ten proud, takže vám tam pak vzniknou takové vlnky, ono to zprůhlední, tudíž to má stejně, tak jak máte tu vodu už nabarvenou, kterou si vlastně barvíte sami. Můžete ubarvit jak akrylovými barvami, tak pigmentem, tak různými přípravky. Ta voda se krásně tam jakoby chytne to a nevytvoří vám to tu krupičku. Tam akorát pozor některých pigmentů, který mají hrubý ten pigment, tak ho úplně dobře nerozmícháte. Tudíž vám tam můžou vzniknout takové tečky, které se z části jakoby rozpustí, ale přece jen tu tečku v té vodě uvidíte. Pardon. To samé, když máte třeba, ať už to moře, nebo tu hladinu toho moře, tak buď stříkací pistolí a jenom vzduchem si můžete udělat jakoby ty vlny, anebo potom pokračujete. Samozřejmě teď ono to schne pomalu, ale třeba tady u toho vidíte, že už to drží a jdete si a tvoříte si vlastně tupováním nějak tu hladinu. Nechám to zaschnout. Tak jak to mám, tak tady se mi úplně nepodařilo tím ředidlem to rozmít, takže vezmu si normálně efekt, co používám na tanky, na formu bláta. Tak ještě si do toho sněhu přidám.
vám ten sníh, když tam třeba máte ten prašan, tak on vám to ještě víc saje a bude to vypadat ještě víc přirozeněji. To sami, když projíždí tank nebo auto, tak vám to nacáká dál od té cesty. Tak, takhle bychom měli tu jednu podložku hotovou. Tady ještě. Tak to mám nachystanou vlastně takhle mám nachystanou tu hladinu toho moře nebo oceánu a ono většinou zůstává i na těch koncích jakoby pěna, takže to použiju tady ten water foam a dávám ho jenom u té hladiny, tam, kde se vlastně ta pěna tvoří. Ona vám zůstane bílá. Tím pádem naznačíte tu pěnu. Ona zůstane bílá a ten zbytek vlastně, jak jsem dělal tu hladinu, tak ten zůstane, jakmile se schne, tak bude průhledný. A tady toto se používá i, když třeba děláte ponorku nebo loď, tak tím vytváříte ty špičky od těch vln. Tam taky přece jenom, když projíždí loď, tak ty špičky jsou úplně bílý. Jo, a tak to mám hotovou vlastně tu druhou scénku nebo tu vinětku.
Tak, teď přejdeme ještě k technice, když chci na technice naznačit sníh, třeba prašan. Tak, tady jsem si nachystal model. Tady jsem to. V podstatě budeme se teď snažit udělat něco takového, že vlastně ten prašan, když nasněžoval, tak v těch záhybech tam zůstane nase vlastně jak tu masnotu nebo tu vlhkost, co je na tom tanku. Takže jo, vezmu si tady ten jakoby prašan, jak já říkám. Nanesu si ho na ten model. Teď jsem si ho dal tam, kde budu potřebovat, kde bych v podstatě mohl zůstat. Není potřeba, třeba tak tady mám, já jsem to tam úplně hotovej, jo, se všema olejovýma skvrnama, blátem a vším, a na to jsem teprve nanášel ten sníh, protože tak, jak když máte techniku, která bojuje a pak zasněží, tak někde vám ten sníh vlastně roztaje a někde vám zůstane. Takže tím pádem tam ještě pak víc do toho sněhu třeba použiju tu, ať už je to olejovka, nebo je to ten vodní mokrý efekt, nebo všelijaký to bláto, jo. Takže tím víc ještě ho vlastně ten sníh napustím tady těmato přípravkama. No, jako takhle je to úplně jedno, protože ten sníh, on vám jakoby vtáhne, je jedno co, ať je to voda, nebo je to vlastně ta olejovka. Musím říct, že lepší je vlastně samozřejmě přípravek na bázi toho ředidla. Já nejsem moc zastánce vodních jakoby těch aqua efektů a ono mi to přijde, že ta voda pak udělá jakoby spíš kaňku, než aby se nám krásně rovnoměrně jakoby roztekla. Jo? A to ředidlo to vlastně umožní tak, že ono to krásně se rozprostře po tom povrchu a nemáte třeba, když používáte vodu tak a kápnete si jakoby bokem, tak ona vám udělá tu kaňku, jak má tu hustotu, ale to ředidlo přece jenom je takový tikavější a je to lepší. Já použiju normálně ředidlo, co je třeba na olejovky, nebo tady jsem u toho BVBčka používal normálně akrylový ředidlo, tam je. Jenom ho. Tady jde o to fakt to jenom zafixovat. Jo, tady vidíte, že jsem to udělal tím ředidlem, tady si to můžeme klidně vyzkoušet tou vodou. Jo, že ona vlastně, když se podíváte, tak ona udělá jakoby takovou kaňku a úplně se do toho nevpije. Jo, tak jak to ředidlo, že vám to ještě spíš se smíchá, jakoby spíš taková pasta, ale jakmile uschne, tak ona nebude mít až takový jakoby krásný efekt toho prašanu, nebo
toho usazeného sněhu, takže taky může být. Jo, může být dokonce i ten fixer na ten štěrk, jak se používá, že dáte štěrk a zakápnete ho tím fixerem, nevím, jak teď se jmenuje, ale mám ho doma taky. Polystyren jo, ale třeba na té technice tam neudělá nic, maximálně udělá jakoby lesklou skvrnu okolo, ale jelikož ten sníh taje, takže tam ještě můžeme toho využít a použít jakoby i ten mokrý efekt. Co se týče polystyrenu, tam je dobrý mít jakoby nějakou tu krustu toho bláta, aby právě to nerozleptalo. Já jsem tady ten přípravek používal u domku a když jsem pak fixoval ten mech nebo cokoliv jiného, tak vždycky mi to rozleptalo, ať tam byla třeba nanesená jakoby i slabá vrstva, tak vždycky se to dostalo na ten domek, jo, protože já jsem používal jenom slabou vrstvu, aby tam nebyla taková kupa toho bláta, ale třeba když jsem to používal jako těch diorám, tak tam se mi to zatím nikdy nestalo. Jo, stává se, že u toho styroduru vám to rozleptají i normálně ředidlo, co máte na olejovky, jo, ale to se mi stalo u jednoho ředidla od AKčka, White Spirit, ten je jako fakt hodně agresivní, ale třeba když použiju od Miga nebo tady od Uptailungu, tak tam se mi to nikdy nestalo. Jo, ono to chce kolikrát i jakoby vychytat, jaký to ředidlo nebo jaká ta barva, ať už je to cokoliv, tak co vám vyhovuje. Jo, a tady, jakmile se to vypaří, tak vidíte, že tady na té straně té věže už je to vlastně v podstatě zafixovaný a furt to má takový ten nádech toho pozůstalého sněhu, co tam na těch technikách zůstal, jo, takže tak. Já bych řekl, že za mě je to vše, jestli má někdo nějaký dotaz, chci vám poděkovat za trpělivost a za to, že jste přišli. A tím pádem bych workshop řekl, že je u konce. Tak já vám děkuju a kdyby kdokoliv, cokoliv někdo měl, tak klidně přijďte a já vám ty dotazy tady odpovím, nebo se můžete podívat přímo na ty věci, diorámy, jak je to už zaschlý a tak. Tak jo, díky.